Ježíši, proč to zase nejede pro Kristova hnáto? Možná bys mohl. Pane bože dědo, kolik ti je let? V tomhle jsem odborník já, ano? Tak si do toho laskavě nemíchej. Možná bys mohl zkusit zapojit lankabel, ty odborníku. Po menších technických potížích se již plynule dostáváme k tématu videa. A protože mám své fanoušky rád a především se řídím jejich přáními, připravil jsem si pro vás několik zajímavostí z naší oblíbené a peněženky zdrcující hry World of Tanks. Povíme si dnes o tancích, které byly během vývoje hry úplně odstraněny, nahrazeny nebo popřípadě upraveny a přesunuty na odlišný týr. Osobně jsem připravil seznam tanků, které mi přišly nejvíce zajímavé a jejich odstranění přineslo hře zásadní změny. Také jsem vybíral stroje, u kterých je pravděpodobné, že si i vy přímo ze hry pamatujete. Já jsem Rudý Tragédista a můžeme se na to vrhnout. První místo, stará známá KV-1S. Zmíníme-li tank KV-1S před postarším tankistou, pravděpodobně si jako první vybaví jeho dřívější podobu. Před několika lety bychom tento sovětský tank našli jako hevinu na 6. týru, nikoliv na 5. S pojmem OP tank se v poslední době setkáváme velmi často. Díky švédské stíhače, díky objekte 252U. Dříve se ale takovéto OP tanky objevovaly velmi zřídka, případně se takovéto stroje bez milosti odstraňovaly. Příkladem je právě již zmíněný stroj KV-1S. Důsledkem spojení velmi efektivního dělaráže 122 mm se solidní pohyblivostí dokázal tento stroj na bojištích nadělat spoustu neplechy. To byl důvod k jeho odstranění, ke kterému došlo v roce 2014. Druhý v pořadí je německý stíhač Waffenträger E-100. Znám také pod názvem jako brokovnice na kolečkách byl německý desítkový stíhač, který byl postrachem především díky jeho zásobníkovému dělu ráže 128 mm. Zásobník obsahoval 6 ran, to znamenalo poškození 3360 HP během 10 sekund. Po vysemenění následovalo zdlouhavé nabíjení, bezmála celou minutu. Po dobu, co byl tento stroj ve hře, prodělal několik značných nerfů. Nejprve ztratil 10% své výdrže a přesnost, poté bylo sníženo jeho DPM a počet nábojů zásobníků klesl na 5 kusů. Nakonec byl nahrazen tankem Grill 15 v roce 2015. Byl to opravdu velmi silný a mezi tankisty populární stroj, vysoce kontrastní vzhledem k jeho palebné síle s jeho mizernou sílou pancíře. Třetí místo, americký stíhač tanků T-18. Pokud už tuhle hru hrajete nějakou dobu, určitě si vybavíte dříve americký stíhač tanků na druhé úrovni, T-18. Nyní se označením T-18 HMC chlubí artilérie na 3. týru, ale ne vždy tomu tak bylo. Jednalo se o velmi oblíbený stíhač tanků, především díky jeho na svůj týr solidní pancíř 50 mm se zajímavou houfnicí ráže 75 mm. Při penetraci byl tento stíhač schopen připravit nepřítele až o 175 HPček. To znamenalo, že jste mohli ukončit trápení tanků na stejném týru pouze jednou ranou. Mnoho hráčů využívalo tento tank na zlepšení svých statistik, jelikož odehrát bitvu s tímto solidním zabijákem nebylo vůbec složité. Na seznamu již 4. tančík Aufklärung Panzer Panther. No prostě ten odstraněný německý light. Ich spreche Deutschenicht. Ve World of Tanks jsme tento stroj mohli nalézt v německém výzkumném stromu na 7. úrovni. Byl přímou kombinací tanku Panther, od kterého si odnesl podvozek, z věží lehkého tanku Leopard, který byl ve stejné výzkumné linii na nižším týru. Vynikal svou výdrží ve srovnání s ostatními lehkými tanky na stejném týru. Jeho palebná síla byla však mizivá díky velmi slabému dělu s nízkým poškozením a penetrací. Byl nahrazen tankem Spitz, kterého už asi každý dobře známe. Vzniká pravděpodobnost, že se tento stroj do hry vrátí, avšak s prémiovým statusem. Uvidíme, co opičky z VG vymyslí. 5. místo, prémiový tank Panzerkampfwagen FIA Schmalturn. Německý prémiový tank na 6. úrovni. Osobně si myslím, že jako jeden z mála prémiových tanků si drží jakousi výjimečnost, jelikož se od doby výjimutí neobjevil v prémiovém obchodě. Na rozdíl třeba od Type 59, kterého jsme mohli získat na Vánoce. Odstraněn byl 8. června 2015. Číslo 6. SU-122-54. Nedávno odstraněný sovětský stíhač nahrazený dřívějším desítkovým stíhačem objektem 263. Jednalo se o pohyblivý stroj se 122 mm dělem s penetrací 230
při 390 poškození na jednu ránu. K odebrání stroje došlo v aktualizaci 9.22. Prozatím nejsou žádné plány pro návrat tohoto stroje do hry. Sedmý tančík, KV. Každý bezpečně pozná sovětskou hevinu na páté úrovni, KV1. Věděli jste ale, že dříve žádná KV1 neexistovala? Před pečem 073 existoval pouze tank na páté úrovni, KV, který mohl namontovat výbavu dnešní KV2. Mohli jste ho tedy potkat s vysokou věží a 152 mm houfnicí. Předpokládám, že se jednalo o velmi silný stroj. Po doskoumání KV jste mohli pokračovat dále na starou KV1S, IS a tak dále. Po updateu 073 došlo k rozdělení tanku KV na dva stroje, a to nynější KV2 na 6. týru a KV1 na 5. týru. 8. místo, sovětský stíhač tanků SU-76i. Prémiový sovětský stíhač na 3. úrovni. Jako ostatní tanky, i tento tank byl přidán v roce 2014 do prémiového obchodu za účelem zpestření hry novým prémiovým vozidlem. Díky ale své značné síle byl tento tank velmi rychle stažen z prodeje. Poslední 9. místo jsou upravené stroje, které ve hře zůstaly po některých změnách. Během vývoje hry se ve hře odehrálo mnoho značných změn. Spousta tanků byla odstraněna, ty už jsme si představili. Ale zaměřme se ještě na tanky, které sice odstraněné nebyly, ale byly do značné míry předělány. T-30, dříve americký těžký tank na 10. týru. T-34, dnes znám jako americký prémiový stroj, dříve byl však umístěný ve výzkumném stromu, konkrétně na 9. úrovni. IS-8, původní název tanku T-10, v aktualizaci 9.22 došlo k dalším změnám. T-71 byla nahrazena tankem T-71 CMCD v roce 2017. VK-3601H, dříve střední tank. T-23, později nahrazen za vzácný prémiový stroj T-23E3. Tak, vy protlakoví nezbedníci, tohle byl mnou vytvořený seznam odstraněných tanků ze hry World of Tanks. Dejte mi do komentářů vědět, jaký tank vám schází nejvíc, popřípadě o jakém tanku jste vůbec nevěděli. Také mi můžete napsat, jaký stroj vám tam případně scházel. Budu rád za like, pokud se vám tento formát videí líbí a chtěli byste další taková videjka. Doufám, že jste si video užili, mějte se tankisté a hodně štěstí na bojišti. Hej dědo, už to mám hotový, tak pojď sem, jdeme editovat. Diváci se na to chtějí podívat na YouTubeku. Seru na tebe.